Posloucháte samozřejmě Blízká setkání dnes s Jinkem Čermákem, který je takový velký oslavenec, tak jsme se rozhodli, že na něj budeme hodný, což v Blízkých setkáních jsme vždycky na všechny, pochopitelně, ale teď by měla být řeč vlastně o tom, co děláš aktuálně. A já vím, že asi za měsíc máš mít premiéru v Hudebním divadle v Karlíně muzikálu Bodyguard, ale už je vlastně takový hotový, ne? Tam je tak trošku pauza nějaká. No je tam pauza, to je úplně pro mě, krom různých jiných jako nových zážitků, který jsem zažil jako činoherec při zkoušení muzikálu, tak jedním z největších zážitků je, že vlastně jsme udělali generálkovej týden. Udělali jsme závěrečnou generálku, bylo to náročné, protože holky hrajou dvě a já to vlastně hraju sám, i když Ivoš za mě zaskakuje taky, ale vždycky jsem každý den tu generálku musel projet dvakrát, aby si to holky se mnou zkusili. Takže to byl docela jako záhul a pak jsem šel ještě večer třeba hrát, takže to bylo dobrý. Takový trojáček. No, takový trojáček. No, ale teď je to tak, že vlastně jsme skončili a celý únor je volno, zpěváci si odpočinou, budou mít odpočinutý hlasivky a v březnu 16. začínáme další generálkový týden a 23. je premiéra. Pro mnohé je možná překvapení, ale ty v muzikálu nejsi poprvé, že ne? Nejsem, já jsem vlastně s muzikálem v podstatě svým způsobem začínal. No, jako jeden z prvních muzikálů byl Excalibur, potom to byly ještě nějaké věci v divadle, tenkrát ta fantastika. Ta fantastika, aha, fantastice jsem dělal. No, třeba Excalibur, to mě bylo 28 a bylo to období, my jsme hráli 8krát týdně asi 4 roky s Hájíčkem, se Střihavkou, s Čokem. Pak jsem tam měl dokonce s Vaškem Bártou jsme měli krásný pěvecký dialogy, s Luckou Bílou jsem zpíval duet, jako úplně nesmysl. A ty taky zpíváš? Já zpívám strašně špatně oproti těm zpěvákům. Jo. Já si pamatuju s Luckou Bílou, že to byl milostný duet, tak jsme se mohli držet za ruce. Já jsem říkal, prosím tě, když mám nastoupit, tak mě zmáčky. Takže každý nástup Lucka mě vždycky zmáčkla, já jsem mohl jako nastoupit. Jako. A jak je to teď, kdo tě mačká teď? Máme velkou výhodu v tom Karlíně, nebo tak ono je to asi běžný, ale já to neznám. Je tam dirigent, víš, v té díře před tebou je dirigent, tam je celý ten orchestr a když mám začít zpívat, tak on se na mě podívá a dělá, tak prosím. Můžeš, jo? No, a já tam mám jednu písničku a ještě ke všemu je to tak, že ten Frank Farmer, který ho hraju, tak se jmenuje ta figura, ten osobní strážce, tak je to vlastně situace, kdy odvede tu zpěvačku do karaoke baru, tam ji donutí zpívat a ona mu to pak vrátí. Jo, takže mě donutí zpívat jakože karaoke. Takže se tam po Hinkovi Čermákovi ani po Franku Farmerovi nechce pěvecký výstup, to by ani nešlo. Jo, ale zaspívat to jako u táboráku to zvládnu. Ale ta karta vlastně padla rovnou na tebe, když ty jsi byl vlastně osobní strážce, ty máš zkušenost s Bodyguardem, ty jsi to vlastně dělal, tak byl si úplně hned jasná volba. No já nevím, to vlastně prostě nevíš. Egon Kulhánek mi s tím letím zavolal a když jsem položil telefon, tak na jednu stranu jsem měl radost, že mě jako oslovil ředitel divadla, nabídnul mi práci, to je samozřejmě hezký, to každý herec má rád. A na druhou stranu jsem říkal, to je prostě úplně absurdní, co tam budu dělat, já se tam minimálně musím jít podívat. Tak jsme tam se ženou šli a šli jsme na Sherlocka Holmese. Výborný muzikál. Ano, a já jsem prostě po letech seděl v divadle pro 1000 lidí. Tam dole běhali takhle maličký herci a strašně úplně zpívali, jakože takhle ti duní hlava. Tak jsem tak v půlce toho představení a ty tam jezdili vlaky a padali parašutisti prostě a domy a něco všecko. A já jsem ženě říkal, tohle já nemůžu dělat. Tady si mě nikdo nevšimne. To já radši nebo jsem z toho Davidského zvyklý, že první divák je ode mě metr a půl. Jako. No a pak jsme šli ještě na Jesus Christ Superstar, to zpívá Vašek, kdo? Bárta, alias Noid, můj kamarád. To je taková pěvecká olympiáda, to jsem byl úplně jako šokovaný. Ty jsi to nikdy neviděl předtím? Ne, neviděl jsem to. A ty, ale znal jsi to jako muzikál? Jo, jasně, znám to. Pár věcí, když to ještě zpíval Kamil třeba tak, tak jsem jako slyšel, no ale pak se na to jdeš podívat a zjistíš, jsem se potom Vaška ptal, říká, no hele, já se, když mám reprízu, jak se na to chystám prostě týden, jo, a musím podle toho žít, aby
abych to vůbec zaspíval. A to říká, a to ještě nevím, jestli to zaspívám dobře nebo špatně. Že? To já už teda nepoznám. To pozná, a to ty nemusíš řešit. To já nemusím řešit. No. V karaoke. No, v karaoke to nemusím řešit. Ale myslím, že Vašek třeba u toho zhubne třeba 5 kilo při každém představení. To si dovedu představit. No a to tě přesvědčilo. Tam jsi si řekl, tak to no musím zkusit. No a tam jsem si řekl, no sakra, no tak jako, když jsem studoval tu školu jako hereckou, tu divadelní fakultu, no a dlouho jsem vlastně nezažil to, že bych jako obsáhnul takhle velký prostor. Pak jsem trošku poznal ty lidi a říkal jsem si, oni se na to divadlo dívají úplně jinak než já. A to vlastně je důvod, proč jsem do toho šel, protože najednou jsem pochopil, že to je obrovská výzva. A další důvod byl Antonín Procházka, který to režíruje, což je vlastně můj kolega, když jsem nastoupil do Plzeňského divadla po divadelní fakultě, tak on tam byl v angažmá. Zároveň to je člověk, který jako píše divadelní hry. Já jsem mu kdysi dělal asistenta režie dokonce, když jsme byli v Plzni. No a jsme vlastně kamarádi, znám jeho smysl pro humor, který je úplně jako až absurdní. No tak to byl další z důvodu, protože jsem si řekl, tak já to zkusím jako s Tondou, proč ne? A dneska musím říct potom, co ten maraton zkoušek mám za sebou, že to bylo hrozně dobře, protože jsem se podíval na divadlo z úplně jiného pohledu. Poznal jsem lidi, kteří přistupují k té práci úplně jinak, než já jsem za posledních 12 let byl zvyklý. A hrozně to občerstvilo a zjistil jsem, že mám spoustu nedostatků, který bych měl dohnat. A to je jako super, když 50 zjistíš, hele, já ještě musím tohle a tohle v oboru, který děláš celý život. Jo, tak to je super. Je pravda, že se tam hodně naběháš oproti divadlu, tam než to přeběhneš. Tak už je jenom ze šatny na jevišti. To je pravda, tak to byla, milí posluchači, taková pozvánka do hudebního divadla v Karlíně na Bodyguarda, kde pokaždé bez alternace uvidíte Hynka Čermáka. Když řeknu štěstí, co se ti vybaví? Je to Muška jenom zlatá, anebo představení, ve kterém hraješ divadle Palas? No, tak správně jsi mi to takhle předhodila. No teď samozřejmě, když řekne štěstí, tak se mi vybaví představení v divadle Palas, který mělo premiéru někdy před 3 měsíci v režii Ondřeje Zajíce. Autorem je Eric Assous, francouzský dramatik, spisovatel, který už bohužel zemřel, autor mnoha třeba francouzských filmů. A je to klasická komedie, kterou hrajeme s Luckou Vondráčkovou, je to pro 2 herce, trvá to 2 hodiny a je to, to základní téma je hrozně vtipný. Hrajeme tam lidi, kteří jsou stejně starý, jako opravdu jsme a ta situace je o tom, že se chlápek jako já vyspí s holkou jako já, protože se potkali v baru a ráno chce odejít, řekne naschledanou, ona zamkne a už ho tam tuď nikdy nepustí. Ač se snaží ten chlápek jako všema možnýma způsobama o tam tuď dostat, tak se o tam tuď už nikdy nedostane. A samozřejmě se do ní zamiluje. Ano, samozřejmě. To není první představení v divadle Palas, ty tam máš 2, jestli teda ještě se pořád Africká královna hraje. Ano. A vždycky je to s jednou ženou. Mm-hmm. Ty tam nechceš hrát jako pro zvítelý zma. Já strašně nerad hraju s chlapama. No, ono to nějak, to jsou prostě ty archetypální záležitosti, víš co, když hraje muž a žena, tak jako víme, o čem to je, že jo, protože v těch vztazích žijeme, takže se to nejlíp hledá a když hraješ někoho, koho jako miluješ, tak zhruba víš, kde to máš hledat, než když hraješ někoho, kdo někoho zabil, jo, to se prostě těžko hledá, musíš to se tak jako různě vymýšlet a tak, nebo někoho, kdo objevil něco fantastického, já nevím, ve fyzice nebo v chemii, no tak to je strašná práce. Ale hrát prostě o lásce je věc, kterou zvládám, protože lásku jsem v životě zažil, takže vím, jako kam mám sáhnout, abych jako to správně zahrál. No, no a nechceš si takhle zahrát i samozřejmě se svojí ženou? To se tak nabízí. Nabízí se to, veď. Nabízí se to, všichni no, to tak dělají. Co pak já bych chtěl, ale otázka je, jestli bych chtěla moje žena. No. Ne, tak já si myslím, že k tomu časem dojde, no, ale teď máme každý tolik práce svojí a žena se nejenom herectvím zabývá, že jo, zabývá se ještě hodně tou ochranou přírody a je tak zaneprázdněná, že vlastně máme ještě čas, no. Žena má síly dost, já zatím taky, jo. Tak třeba se to protne nějak přesně ve chvíli, když potom já už nebudu mít potom z důvodu spoustu her určitě. No jo. Jo, ale ono taky není, seniorů. Ale ono taky není jednoduchý, jako najít hru pro 2, to asi sama víš, jo. To není prostě sranda a dlouho to trvá. My jsme měli štěstí, u toho štěstí, na Ondru Zajíce,
mýho kamaráda, režiséra, kde vlastně už na Damu jsme spoustu udělali spoustu věcí. Udělali jsme první vlastně premiérou, byl Dostojevskýho Idiot, který on režíroval. Pak jsme dělali poměrně slavnou inscenaci Tramvaj do stanice Touha v městských divadlech pražských. Jo, měli jsme spoustu. No a už kdysi právě Ondra režíroval představení, které se jmenovalo, to jsme hráli se Stáňou Jachnickou, no a teď si nemůžu... V Rokoku, ne. Ano, a i v ABC, ale já si vzpomínám za chvíli. Takže já ty spolupráce s tou jednou ženou mám už dlouho, s Lindou Rybovou hrajeme tu Africkou královnu 14 let a má to skvělý vývoj a hrozně to baví. Takže se hrozně těším, jak to teďko se bude vyvíjet s tou Luckou a za 14 let třeba si řekneme taky s Luckou Ondráčkou, jak nám to jde. Ale bude to hrozná sranda, protože víš co, mě je 50, pak bude 64 a zas budu hrát toho chlápka, co zbalil tu babu prostě v tom báru. Jako. To je hrozně rajcovní. Tak je pravda, že to omezení věku v těch hrách jako není, tak je to vlastně není, počné. No, jasně. A to třeba u Africké královny se to začíná nevyplácet, že jo? Protože to jsem prostě naskoušel v 35, no říkám, jo, já skočím tamhle, jasně, tady udělám kotol, tadyhle to zvednu, hodím to nad hlavu a chytnu jí. No a teď... Říkám, co, já jsem si to tady sakra narežíroval. No, tak to možná to pak skončí jako rozhlasová hra. Možná to potom skončí. Toho sedět. Linda má pořád síly dost. Já už si někdy říkám, nemohli bychom tu loď třeba nějak jako, to je taková loď, která se hejbe do třech směrů a to, my to vlastně hrajeme na té jedné lodi s Lindou. Jo? A je to road movie, která nemá pauzu. Takže tam, jo, to je nejhorší, v představení pro dva lidi je nejhorší, že když už to zkoušíte, jak se naučíte ten text a teď to ze sebe vysypete, a najednou tomu herci to udělá v hlavě. Dobrý, řekl jsem to, a teď ona? A ona řekne, ano. Kam jo, tyhle, zase já. No, a ty, no. Jo, že tam není. Jako když hraješ s 12 hercema, tak se mnohdy stane, že máš vlastně pauzu. A jenom tak jako sleduješ ty herce a děláš, jako že jsi in a že víš, co říkají. No, ale když hraješ ve dvou, tak prostě není šance si odpočinout. Musíš mít kolegyni, která to případně řekne za tebe. Víš, takhle to dělám já doma. I jo, no, jasně. No. Tak to bylo štěstí Hynka Čermáka v Radio Café Vinohradská 12. Pojďme k filmu. Tebe čeká premiéra filmu Děti Nagana. A to asi není úplně o tom Naganu, což si všichni asi myslí, ale je to něco, co následovalo potom, je to tak? Ne, je to něco, co následovalo před tím a při tom a možná i potom, ale jako vlastně máš do jistý míry pravdu. Ten film se odehrává v době, kdy Nagano probíhalo, ale ten film se týká hlavně dětí, kteří vlastně hrají hokej. A mě když třeba bylo těch 10 let, tak jsme mastili hokej tenisákem a měli jsme otočený lavičky, ano, má na betonu před školou jsme to hráli. No a tohle to přesně je o tomhle tom, akorát vlastně je to v době toho Nagana, to znamená, že ty motivace těch dětí byly podpořeny tím, co chlapi tenkrát dokázali v Naganu, že? Takže každý z nich si hrál na Jágra a na Ručínskýho a na Haška, jo, takže to tam je hodně propojený. Ale já jsem ten film viděl podruhý někdy před týdnem a byl jsem úplně dojatý, vlastně mi to celý doklaplo, to tak bývá u nás herců, my jsme prostě hloupí. I když jsem to natočil jako a četl jsem to několikrát, tak vlastně ten celek je o nějakým hrdinství, o tom nevzdávat se, o tom vlastně, že když už se vám povede něco vybojovat v 10 letech, tak to jistě ovlivní váš budoucí život. Myslím si, že se Danovi Pánkovi poved film, který by mohl děti inspirovat, nás dospělí, ty, kteří třeba Nagano zažili, tak by mohl vrátit do té doby, když se to dělo, když my jsme byli mladí. A myslím si, že to je ještě film, který se hodně trefil do toho žánru toho rodinného filmu, že tady dlouho nebyl. Mně to hodně připomíná třeba Pány kluky nebo něco takového. Je to fakt, jsou tam ty dětský herecký výkony, jsou úplně fantastický. A pár jako nás dospělých herců jim, myslím, docela zdatně sekunduje. A ty tam hraješ trenéra? Ano. Hokeje, tedy logicky, trenéra. Takže jsi musel bruslit? Umíš bruslit? Ne, tohle to je, jak jsem říkal na začátku, je to o hokeji na betoně. Na betoně. Vlastně dneska se tomu říká florbal. Je tam i, zkoušeli to ty děti i na tom zamrzlém rybníku, to jsme i natočili, nebylo to jednoduchý v dnešní době najít zamrzlý rybník, to není jen tak, že jo, ale pustit na ně děti a štáb, aby se to nepropadlo. No, ale to, i to všecko se podařilo. A je to vlastně o tom, že já tam hraju bývalýho
prvoligového hokejového hráče, který už tím seknul a spíš se dal na to pivko a na ty startky. Jako. No, ale když sleduje ty děti a jeden z nich jeho syn, jak hrajou a dostávají takzvaný klepec od starších kluků z vedlejší vsi, tak se jako naštve a řekne, hlejte se, já vám prostě vysvětlím, jak to hraje. No, no a snaží se o to, aby ten zápas oni z nějak jako se ctí zahráli a teď už si nepamatuju, jestli v tom filmu ty děti ten zápas vyhrajou nebo prohrajou, teď nevím. Musíme to jít do kina. No, musíte jít do kina právě. A ty nebudu si vzpomínáš na tu dobu? Vzpomínáš na to, když probíhalo to Nagano, co jsi dělal? Byl to víš, že si vzpomínám, to, jo, to víš, že vzpomínám. Já nejsem žádný velký sportovní fanoušek, už vůbec ne kolektivních sportů, takže tímto se kolektivním sportům omlouvám, ale to vůbec nevadí. Samozřejmě finálový zápas v Nagánu jsem sledoval. Vím přesně s kým a kde a co jsme u toho prožívali, ale myslím si, že to je moje osobní záležitost a nebudu to zveřejnit. Jo, dobře. Ale možná by si taky mohl pamatovat, kdy to bylo, a to já ti prozradím, protože to si nebudeš vzpomínat úplně přesně, bylo to 22. února. 22. A právě v tento den, po 25 letech, má tento film premiéru. To je dobrá. Jinek Čermák je mým dnešním hostem. A už jsi jako měl vlastně čas trošku bilancovat, co jsi dokázal, co jsi naopak vůbec nedokázal. Hele, vlastně ani neměl, moc jsem se nad tím nezamýšlel. Já jsem, přečet jsem si třeba denní tisk, když jsem měl ty narozeniny a dostal jsem spoustu dárků od bulváru, tak jsem třeba zjistil, co jsem dokázal, že jsem si pořídil nový model manželky, jsem se dozvěděl. Nový model? Ano. Co pak to znamená? Co si počítáme? Já právě nevím, já budu muset zavolat do toho bulváru, zeptat se, sakra, co to je za model, jako, já třeba jako nový model Land Rover bych klidně, ale nový model manželky, tak nevím, dozvěděl jsem se spoustu takových věcí, takže k mému jubileu jsem se dozvěděl asi 8 takových článků, kdy jsem se dozvěděl, co jsem nedokázal a co jsem si pořídil. Výborně. Ty jsi se někde zmínil, že v herectví je potřeba nadhled, který si obdivoval například při natáčení s Eliškou Balcerovou. Jak se ten nadhled jako projevuje? Nadhled v herectví se projevuje tak, že je člověk, že je ten herec klidnej. Mm-hmm. Jo? Že je prostě úplně klidnej, protože ví, že vlastně, no já to teda taky říkám celoživotně, co tu práci dělám, hele, nejsme ani chirurgové, ani piloti, jo. Nic se prostě nestane, když uděláme chybu. Nevím, proč na tom tak lpíme, že ty chyby bychom neměli dělat, jako, no. Ale prostě, no, tak ten nadhled je o tomhle tom, no. Že vlastně si ten herec uvědomí, že o nic nejde. A dospěje k tomu člověk právě například věkem nebo zkušenostmi, nebo když člověk všechno prožívá, ty asi si zrovna ten typ, který všechny ty role, i ty drsné, těžké role si myslím teda prožíval a teď už si třeba získal ten nadhled a už to tolik neprožíváš, nebo jak to? Ne, kdysi mě to poradil Luděk Munzar, jo, který byl takový můj dobrý učitel herectví a přítel, tak když se díval na představení, který právě režíroval Ondra Zajíc, hrál jsem Rogožina v Dostojevského Idiotovi, tak pak jsme seděli na balkóně u Munzaru a on mi říká, hele, ale to nemůžeš takhle hrát pořád. Říkám, a proč? Říkám, to tě za chvilku odveze sanitka někam. Jo. Takhle jsi to vyzkoušel a teď už to jenom předstírej. A měl pravdu. A já jsem na to přišel až teď jako s věkem, že vlastně je dobrý si to na těch zkouškách zkusit jako do mrtě úplně, zkusit si to prožít, ale pak to musíš takzvaně zafixovat a už jenom dělat, že to prožíváš. Protože opravdu by to nebylo zdravý a ta herecká psychohygiena je další jako obor, který jsem třeba v životě nezvládl, kterou bych třeba se mohl ještě jako naučit. No a když tohle to nezvládáš, tak by tě to opravdu strávilo. No, zvlášť, když dělat nějaký dramatický věci. I u té komedie je to samozřejmě makačka a někdy ti to sáhne. Ale už vlastně s těma reprízama už dneska vím, že jsou body, o který se můžu opřít, když je mám dobře vybudovaný, díky kolegovi, kolegům nebo díky režisérovi, málo kdy díky sobě. A o ty body se člověk může opřít a na tom tu roli vystavit už nemusí se tak bát, to je pravda. Mm-hmm. No ale teď jsme mluvili tady jako o divadle, o tom prožívání těch vážných, těžkých rolí, ale když je to u natáčení, tak tam se toho úplně zbavit nedá. Jako například, když to jsou těžké postavy, jako byl právě pan Roubal nebo Mrázek a tak dále. No hele, tyhle ty figury, samozřejmě to natáčení má problém v tom, že na tom pracuješ třeba 2 měsíce v kuse a musíš si to na ten plac umět přinést a umět si to z toho placu i odníst, aby si to mohla jako doma obrábět. No to samozřejmě, bohužel, jasně, když děláš Roubala, tak nebo Krejčíře,
to jsou zrovna takový lidi, a ještě ke všem jsou to lidi, kteří žili, jo, takže prostě to je, nebo Krejčíř žije do dneška, takže je to propojení se s někým, kdo jako na tom světě byl nebo je, a to je nějaký nebezpečný. To jsem zjistil už, když jsem dělal Antonína Dvořáka, že vlastně, ač to je veskrze kladná figura oproti těm dvou parchantům předtím, tak stejně jsem nebyl schopen se jí zbavit. Jako kdyby ta energie tady zůstala, ale když tvoříš role, které neexistují, které jenom autor vymyslel, tak už to není tak náročný, že pracuješ jenom se sebou a už si to můžeš korigovat. U těch figur, které žili, kterých já jsem bohužel zahrál hodně, tak je to samozřejmě blbý, no, ale i tak se mi podařilo z toho nakonec vystoupit. Ale ty jsi právě někdy říkal, že jsi z toho Roubala se dostával 3 týdny. Co se během těch 3 týdnů jako dělo doma? Jak to vypadalo, to, že to z tebe teda vystupovalo pryč? No, já jsem vůbec člověk, který málo mluví, jako jo, zvlášť doma. Takže jsme si nevšimli, že ne? No, tak tady je to skoro role, takže tady musím. Jo, takže ono se to moc nepozná. To potom třeba zjistíš, že se ti objevila nějaká nová nemoc a ty si říkáš, sakra, co to je za nemoc? A pak když doktor řekne, jo, to je Roubal. To stačí vymáčknout v podstatě. S Jinkem Čermákem se trochu z práce dnes dostaneme také do rodiny, nebo zkrátka do volných chvil, kterých má opravdu málo. A já se ho právě zeptám, kde je tráví? Už jsi zmínil čundry. A kde vás to nejvíc, manželku, baví? Kam jako vyjíždíte? I do zahraničí? No jasně, vyjíždíme i do zahraničí. Letos v létě jsme si dali Rumunsko po dlouhé době, Banát. A to je to samozřejmě fantastické. Já jsem tam byl po několikátý, žena poprvé a byla nadšená. Žena mě tahá spíš za moře, jo, tak ta má radši ty jako třeba tropy. Exotičtější. No. Prales prostě, to je její místo. Tak teď mě donutila, že tam asi v létě se pokusím s ní jet, třeba to přežiju. No, ona jo, na rozdíl ode mě, přestože na tom nevypadá. Tak prostě. A co ti vadí? Jako ten let dlouhý? Nebo co ti na to zaprvé mi vadí dlouhý let. Ač jsem teda sportovní pilot, já se nebojím lítat, ale strašně mě štve, když mi někdo omezuje na svobodě. A prostě 12 hodin zavřený v letadle je prostě na mě moc. Jo, já se potřebuji projít, já si potřebuji dát doutník, potřebuji s někým pokecat a ne jako sedět prostě na tý sedačce. Tak dá se tam chodit trošku. Jo, dá, já to taky dělám. No. Samozřejmě, dělá to i tvůj muž. Já jsem s ním moc krát letěl, znám to. Jo, takže, no. Řekni mi, co dělá v letadle můj muž. To úplně fantastický, mě mnohdy inspiroval. On třeba najednou z ničeho nic se zvedne, projde se po tom letadle, pak sáhne do svého batůžku a vytáhne třeba něco a začne dělat. Říkám, co děláš? Nic, mažu si ruce. Kam ty si mažeš ruce? Proč? Musíme vysoko, aby mě nevysychali. Takže on má jsem spoustu tak ráda, takových, že to říká někdo jiný než já. že ty zkušenosti. On má spoustu zábavy, kterou já třeba nemám. Jo? Já v tom batohu nemám třeba jelení Louis, kterým on si vyhraje hodinku. To je pravda. No tak vy to máte takový smutnější. My se dost nasmějeme zase. To věřím. No, a už jsi zmínil, že Veronika je veliký ochránce zvířat i přírody, planety jako takové. To do tvého života asi vstoupilo jako novinka, nebo ne? Nebo jsi to taky tak cítil? Ne. U mě to není novinka, ale samozřejmě takhle erudovaně to novinka je. Jo, já jsem vždycky k přírodě hodně tíhnul. Asi do jistý míry jsem ji i chránil, ale velmi jednoduchými principy, takovými těmi skautskými. Jak jsem jako čundrák, tak jsem zvyklý, že v přírodě po mně tam, kde přespím, musí zůstat čisto a že prostě jsou věci, které do přírody nepatří. Tak to takovýmhle způsobem, jako já jsem žít uměl, ale Veronika do toho přivedla mnohem jako erudovanější názor a to i třeba to, proč se někde, já nevím, vysazují listnatý stromy a někde jehličnatý a že toto je nějaká subkultura a já nevím co všecko. Já tomu nerozumím. Veronika, jo, ona se stýká s lidmi, který jsou na to vzdělaní. Velice často se dějí u nás doma v kuchyni a mluví o tom, ale já tak akorát vařím nebo jim dělám kafe. Jo. Ale samozřejmě v tom podporuju, no, protože je to jako důležitá věc. Ty máš rád plachetnice? Nebo si tak říkal, že by si rád brouzdal jako po moři? Že jo, to vlastně ne? Jako baví. Jasně. A zvládl by si třeba cestu kolem světa?
Jako asi bych to zvládl, já jsem jako typ, který jako toho nepotřebuje moc. Jo, a asi bych, no, možná nevím, o čem mluvím, ale jako sen mi to přijde zajímavý. Určitě bych do toho šel. Ale ono to většinou trvá třeba celý rok nebo několik měsíců. Mm-hmm. To by si asi bez svého pejska nezvládl. Jo? To on by jel se mnou určitě. Jo, takhle. A manželka taky. Jo, no. No, taky jasně. No. První pejsek a pak manželka. No, no, no. Taky si povídáš se svým pejskem? No, my spolu moc nemluvíme. Nemluvíte. Nebo takhle, on neodpovídá. Prosím tě. No, já na něj mluvím často a on dělá, že mi nerozumí, ale přitom on mi rozumí velice dobře. A stačilo, aby řekl, co chce a já to pro něj udělám. Ale on je prostě introvert. Introvert je výborný. Introverti ale určitě nejsou tvé děti, které jako podivu dvou vlastně v tvých šlépějí. Jsou to také herci, dokonce dcera píše texty. Dcera píše texty, moc pěkný, ale dokonce teda spíše v angličtině nebo ve španělštině, takže já si je úplně nepřečtu. Nebo jako v té angličtině jakž takž, ale ve španělštině vůbec. Tak ono ti to přeloží. No. No a to už se pak nerýmuje, že jo? Ten překlad, to je další obor. No. A v jaké jsou fázi? Jako jsou tvými kamarády, anebo trošku ještě opovrhují otcem? Ne, tak už jsou opravdu veliký. Božkovi bude 20, Hervice bylo teďka nedávno 18. Takže jsou ve fázi, kdy už vlastně začínají žít své životy. A už mě nepotřebujou. Chodí se na mě dívat v podstatě jako na fosíly domů. Ale na dovolenou třeba nebo na čundry ještě s tebou jedou. Jo, to jo, na dovču s náma jezdějí, i na ty čundry s náma jezdějí. A Bořek už samozřejmě čundruje sám se svojí přítelkyní. Takže dcera. To zdědili, takže je to baví. Jako jo, potom, jo, jo. V čem vyrostli, tak jo, v tom pokračují. Jo, to tam zůstalo, no. To je jako podivu. Bořek samozřejmě jezdí Land Roverem, samozřejmě spí venku, ale to dělal už od svých. Bořek se mnou byl poprvé na čundru, když mu bylo 11 měsíců. A bylo to ve sněhu. A já jsem ho vzal do stanu, říkal jsem si, to zvládnem. A on řval celou noc, já myslel, že ho zabiju. A víš, co pomohlo? Normálně jsem vylez z toho stanu, dal jsem ho do toho kočárku a celou noc jsem stál v tom sněhu, v tom lese a houpal jsem a on spal. Tak to byl krásný čundr. Bylo to super čundr, no. Jistě to v něm zanechalo nějaké stopy i v tobě. Jo, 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 nás obou myslím. Třeba mi to jednou vrátí. Zdědili po tobě také lásku k focení? Nebo to zatím vůbec? Jo, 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 určitě. No, samozřejmě, no. Bořek i Hedvika mají svoje foťáky a fotějí neustále, no. Bořek i kameru umí používat. Dělali jsme spolu nějaký projekt, kdy Bořek byl jako kameraman. No, Hedvika samozřejmě pracuje na sociálních sítích, tak jak to bývá dneska, a fotit umí, no. Takže to není doba, kdyby na to nahradili všechno mobilní telefony, které ty si neměl asi, když jsi začínal, že jo? To jsem neměl, no. Ta kvalita je dobrá těch vlastně foťáků dneska na těch. Jo, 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 je to pravda, na těch mobilech ty foťáky jsou skvělý, ale opravdu to ještě není tak, že tím mobilem bys udělala fotku jako foťákem, to naštěstí ještě ne. Furt ten přístroj prostě funguje mnohem líp. Je tam důležité to světlo, asi tak, ne? Na každé a hlavně nápad. Dneska je důležité, dneska na mobilní telefon klidně natočíš film. Mhm. A když ten nápad budeš mít, no tak ten film bude vynikající, úplně jedno, jak ho natočíš, že bude na mobil. Důležité je ten, naštěstí furt ten nápad. To zatím technologie snad nenahradí. A neměl jsi také nápad na to, jak vyfotit akt u takové trošku postarší, stárnoucí, seschlejší, s celulitídou, takovou jako sympatickou ženu? Já žádnou takovou neznám. Vůbec. Já se těmhle typům vyhýbám, víš. Takže stále fotíš jenom krásné, mladé, vyrovnané. Hele, fotím krásné a krásné nerovná se mladé. Jo, můžu tě ubezpečit, že ty jsi nádherná pořád. Dobře, jsem oblečená, víš. Ale taky jsi furt mladá. Jako, ano, jo. Ano, ještě pár měsíců. No, ten akt opravdu není o věku, je spíš o nějaký výpovědní hodnotě. A ženská krása přechází jako z těch křivek třeba do očí, do vrásek a zůstává tam. A do duše. A ta se dá vyfotit. Takže neboj se. Tak to je krásný. To si myslím, že je nádherný závěr. My ženy tady jenom plesáme, jsme dojaté, že by si nás všechny vyfotil. Hinku, děkuju za návštěvu. Děkuju. Měj se moc krásně, ať tvé oslavy samozřejmě pokračují dál. A já jenom pozvu zítra posluchače samozřejmě také k blízkým setkáním. A hostem bude herečka Sandra Černodrinská. Mějte se krásně, naschledanou. Naschledanou. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.